jim jako zmrzlina karamelová. Tak na zdravě. A no tak. To ne. Na zdraví. Na tebe, Václavě, a na Vespálie. Ano. Mama, na zdraví. Na Vespálie. No, musí dýchat to víno. No, nech to otevřeš. Aby se to trošku... Já doufám, že až to poletí, jak to... Já to držím. Ale ještě byste se mohli podívat do mapy, jestli nejenem blbě, když tam máte to světlo. Tadyhle, tohle je mapa. Tam to ne, neexistovalo jako nahora, když ta mapa byla. Myslím si, že kludně Kutná hora, jak Třebešice, tam určitě existovaly už. A ještě ten zámok, no ten postavili někdy v renesanci, ne? Myslíte, že v té mapě už bude? No, myslím, že ne. No, tak najít Třebešice. Třebešice jsou u Kutné hory, no. No to jo, Kutnou horu už máme. Já se cítím v jiným planetě. Takhle držíš za láhev a takhle naléješ, no, to snad robíš to... s každým vínom, ne? No, ale víš. Aha. A dobrý víno mají to i ještě tak hluboko, aha. A jo.